Mám tu čifty, proč je to nalevo? Lagy, dobrý, krásný tracker. Nice. Jenže jsem na něj vyplácal jednu střelu zbytečně. Ale to nevadí, to bylo... Už do mrtvoli. Je sedma. Ty vole. Bum. Prostě byl lepší, víš co? Prostě byl lepší. Aha. Je to v doplňku pravidlech, v komentářích, v připnutém komentáři pod tím videem. Jestli si to nepřečetl, tak se podívej. Měl se to dope? Jsem neslyšel. Mohl by bounce note. Why you bullying me? Jako 22 je prostě proti takovému PPGáčům úplně pok. Co je good like? Energetický nápoj. Later. Yeah, fňoch. Oh shit, here we go again. Oh la la. Mhm. Jej, ale on se nějak staknul, nebo počkej. Yikes, track? Jsem to dočekal, že ho tracknu, no to bylo. On teď nemůže nahoru. Pok. Barna. Dobrý. No pojď, trčík. Aha. Tak za to může jako lak, no, to se nechce vymlouvat, ale za to slovo může lak. Urobíš soutěž za 10 000 subs, nevím. Něco vymyslím za 10 000 subs. To je ještě daleko, nepřemýšlím takhle dopředu. Tak ho jako vysoč skropuju, no. Typek neví prostě. Víš, ten tak špatný ten fuchel. Tak jsem doslova, celá tato bitva byla o tom, že jsem sfarmil dva full HP naprostý PPGáče, který prostě nevěděl, jak prostě mě probít. Mě zle. Tohle je možná do momentu snad. Vy to? Pamatuj si tenhle moment. A tak tohle si užiju. No je, no počkej, já mu aimnu kopulku, hašem, normálně čus. Adro si hoď, jo. Ty vole, kdybych nějaký měl? Aha. Já mám poslední dva heše. No já čtyři ještě, mám šest zápeček. Já zkusím, aha. Počkej. Oh, padebečko. Padebečko, musíme ho zapnout. Ne. Tyba, ty si hrozně greedy, ven co? Pojď, bekuj. Tak, jo. Dobrý. Fuck, hory na vystřelená. Kurva. To baročko nabíjí. Musíš, jo, zkus. Klaček svině. Musíme double zapnout, jo. Bokuj, jde? Jo, to neuhraje. No to neuhraješ, no. Ani, piču. Mám s ním třeba dvakrát, třikrát, no tak, prosím. Prosím. Jsme zase málo klikali, no. Já mám 6-7. Aha. Já mám tady o něco míň, ale... Protože já jsem dorážel, aha. Co, Venco? Chat, já se... Co jsme dělali špatně, prostě? Mám kolik? 10, 11, 11 400... 11 500 v chatě. Nestačí, no.
nahráváníčko, a tohle bylo do momentu, no. Já jsem potom, co jsem restartoval ten stream, nezapl nahrávání. Sorry, Věto, přišli jsme o moment, jsem jako pepega. Tak co boys, dám ho 1v1? No teď už jo. Zmlátila je stovka. Nice. Čekaj, a neříkej mi, že je ta druhá stovka AFK nebo něco takovýho. Ty vole, to je to. Tanky. Tanky, hehehe. Já vám ukážu, jak strašně moc skillu potřebuje ten náhradní smashera, jo. Hele, tank. Ty vole, zase do předpady. Musím si těch vystřelit, no. Akorát je blbý, že i ten druhej týpek vyjel z toho kepu. Jo, napsal mi, že jsem idiot a vyjel. Aha. Chceš jo? Tak zkusem, no, aimem. Brr. Mám ho zabít, nebo ne? Klidně. Jo, jasně, jo. Všichni hrajte tanky, ta hra je skvělá, budete se u ní bavit, má skvělý herní mechaniky, funguje naprosto bez problémů, jo, je to ty vole. Radost hrát tadyhle světy, svět tanků blesk. Musím rozmlátit to TVPčko teďka. Nice. Týme! Ten můj tým je... Děláte se ze mě koze? Co to je? Děláte se ze mě prdel? Bo jasně, že jeden na mě. Nebíle tohle. Kámo jo, ten má to dojké p***** jak svině. Zabiju ho, škoda. Mě nedal ani ránu. Puk. Nevím, neřešil jsem to CCčko, já jsem línej psát těm týpkům. Jsem prostě lazy ass. Mám díru v pytli nebo co? Teda, samozřejmě jsem... Opovažte se to vytrhát z kontextu, chat. Ty vole. Tyba, asi bych třískla iPadem vozeď, bej tou Death Starou. No, ano, jo, a teďka dopředu, no, a teďka dopředu, týpku. Ano, dopředu, ne, tak to není dopředu. No. Načo přesnost? Načo? Bez damage. Udinda. Nevadí. Nepotřebujem dávat damage, vůbec, nepotřebujem, ne. Damage jsou overrated. Jsem nestih. Kámo, ale tohle to není prostě mnou, to je fucking RNG, čekám, prostě zaplu super přesnost. A i tak misuju s grillem. Tak a dost. Myslím ho třeba po třetí, prosím. Děkuju, tyba, já jsem mu dal damage, já jsem tak dobrý.